ať unáší mě prout, chci chvíli jen tak plout. Paf! Nekysec! No strašně. Prostě mám pocit, jako bych žila na nějakým pustým ostrově. Jenom s dětma. Neviděl jsi nočník? Tě. Martine, nočník viděl jsi? A na ten ostrov jednou týdně připluje nějaká turistická loď s Martinem, ten si udělá pár fotek s domorodcema a zase odpluje. Je mrtvej! To tě s nima nemůžu nechat ani pár hodin! Děláš, že nic nestalo, snad ne. Jen duše, která ví. Nebo jo? Kdyby se o ní nepostaral ani den. Klidně týden! Já, že se postarám o své děti po dobu jednoho měsíce. Lindo, zaspali jsme. To je fajn, ne? A co děti? Dneska jsem česal vlásky. Vybíral botičky k čatečkám. Tata neví, kdy chodíme spát, on neví, co dělá. Tak nevím, co dál říct. Najednou nechci vůbec nic. Jsi se mnou a já s tebou učím dál. Ty už přijde máma. Když zastaví se čas, tak probouzí se v nás. Tati, já mám hlad. Jsi si tam. Tenhle je poslední, tak se rozdělte. Ten je kyselý. Já si pamatuju, jak jsme tady tancovali. Je vlastně krásný, že tě mám. Spojení pod hvězdami, souznění mezi námi. Tati, já sama cvičit nebudu. Johanko, no tak. Jo. A kde mi plie, dva a tři a čtyři, noha na tyč, dva a tři a čtyři. Oslavte svátek žen s rodinou komedií Martin a Venuše v kinech od 7. března. V těch elastiákách, co jsem vám nabízela, by se vám cvičilo líp. Záklon, dva a tři.